Ahoj, toto je takový info video, jestli se chcete kouknout na můj Facebook, tak tam, jakože Facebookovou stránku, a teď bych vám chtěl ukázat, že jsem se objevil v Google obrázcích, nevím vůbec, co to, what the fuck, nekecám, jsem to, ano, to jsem já, jo, tohle to je YouTube, jo, jak můžete vidět ještě ty starý díly, tady je pošuk, a zkusíme najít tam toho mýho kamaráda, no pardon, ne, já se tam jenom hledám. Takže ten tam asi není, dobře, ale jenom abyste věděli, že si můžete dát na Google ty videa taky. Na Google do těch stránek taky, když dáte třeba, já nevím, YouTube, když tady dáte nahrát, tak tam je třeba sdílet plus Google, jo, a takový, a to je všechno, mějte se hezky a fanfárově, ano, čau.